Abych vás v rámci poslat věru ve Velorusské vysnice pozvala na dnešní program. Od 14. do 16. hodin je pro vás otevřena farní kavárna ve farním centru na ulici Sobecká. Ten stejný čas od 14. do 16. hodin je otevřena dnes místního kostela. Dále se zvání v době od 14. do 19. hodin na Ostrůvek, kde je pro vás připraveno vánoční odpoledne ve stylu první republiky. Očekáváme vás v dovozích kostýmů. Od 13.30 hodin vystoupí hudební skupina Rokna. Od 16 hodin odpolední koncert Melody Gentleman a dobová módní přepiska. V 19 hodin budou vyhodnoceny soutěž Slavečky a bude slavnostní zakončení Oslo. Dále je vám stále otevřen jarocký smín a výstava na ústí počí do 17 hodin. V ústí počí můžete navštívit pohádkový provolný stánek, kde je k zakoupení kniha po vyhádku bílé a černé vody za 790 korun. K zakoupení jsou ilustrace a pohlednice. Pohádkový prodejní stánek bude otevřen dnes do večerních hodin. Opakuji. Dovolte mi, abych vás v rámci poslat žijeme na Veverské vidíčce pozvala na dnešní program. Od 14 do 16 hodin je pro vás otevřena farní kavárna ve farním centru na ulici Sobecká. Ten stejný čas od 14 do 16 hodin můžete navštívit dnes kostela. Od 14 do 19 hodin je pro vás připraveno sváteční odpoledne na Ostrůvku ve stylu první republiky. Očekáváme vás v dovozích kostýmech. Od 14.30 hodin vystoupí hudební skupina Vekna. Od 16 proběhne odpolední koncert Melody Gentleman a dobová módní přednáška. V 19 hodin bude slavnostní vyhodnocení soutěže Lavičky a slavnostní zakončení posla. Dále je vám otevřen jarocký smín, výstava na ulici Bočí do 17 hodin. Na ulici Bočí můžete také navštívit pohádkový prodejní stánek, kde je k zakoupení kniha po vyhlášce Bílé a černé vody za 490 korun. Zakoupení se ilustrace a pohlednice v
pohádkový prodejní stánek bude otevřen dnes do podvečerních hodin. Děkuji vám za pozornost.